Ahoj, lidi, vítám vás u druhé série Výlet a dneska jsem se rozhodl natočit tuto jedovou horu. Takže dneska je to vlastně druhý díl výletu, pokud jste nevěděli, první díl, tak to bylo z rybníku a bylo to tam taky hezký. A my už můžeme jít rovnou na to, takže nějak takhle to vypadá. Jo, lidi, koukejte na to. A dávám záběr takhle dolů. Můžete si to nějak zvětšit, abyste viděli. Tady jsou jinak okolo krásné kytky. A můžeme si přečíst, co je tady na té ceduli. Zákaz vstupu podolováno. Úplně nevím, jako kam je zákaz vstupu. Ale jakoby asi tohle z toho, že je nějak jinak je to hezký, strašně tady koukejte na to, jak je to tady úplně hezký, krásná příroda. Tady už jste to viděli, takhle ty vidíš, že jsou tady, ale byl jsem tady asi před 2 rokama a zrovna tamhle bude vlhký a bylo to tady úplně jiný. Nebo na ten baťuch. Byl jsem tady před 2 rokama a bylo to tady úplně jiný, jo. Takže teďko ani vůbec nevím, jakoby, kde jsem. Jde na ty krásný kamen. Ahoj. Jak lidi. Doufám, že se vám tyhle série líbí tady. Je to opravdu nádherný. Chceš jít? Jo. Ke startu připravit. Bože. Jinak lidi. Wow, tyhle je to vlastně v okres Berou středočeský kraj. A tyto všechny lesy a stromy jsou součástí vlastně Brd, takže jsou to Brdy. A určitě někdy pojedeme na Valdek, kde vám ukážu, kde to bude strašně dlouhý video a ukážu vám vlastně tak úplně všechno. Jo, takže vlastně až tam pojedeme, tak vám ukážu nějakou díru, kterou jsem tam našel. A prostě to bude víc zábavnější než tyhle ty 2 díly. Nevím, kde tam pojedeme, ale určitě se těšte. Takže já vám dám záběr, koukejte na ten krásný mech, je to tady úplně nádherný. Dám vám záběr takhle odtud, tady pařez krásný. Takhle to teda tady vypadá. A ty mřížky, já se úplně bojím, že mi tam spadne kamera. Nebo že tam spadnu já. Jo, jako koukat se tam je opravdu strašidelný. Takže takhle. A doufám, že se vám tohle to kratší video výlet 2 líbilo a těšte se určitě na hrad Valdek, protože tam bude aspoň 10-minutový video. A u dalšího videa se vidíme zase. Čau.